Spousta lidí mi píše, že děkuju za tvá živé vysílání, já už ty věci vím, ale je dobré si to připomenout. Přesně tak, opakování je matka moudrosti, proto to dělám. A i když se může zdát, že některé věci se opakují, tak je to správně. To je jako by basketbalista přišel na trénink a trenér řekl, tak dneska budem střílet šestky. A on by řekl, a to jsme stříleli už před týdnem. A co jako? Jo, to je stejné, tak jako člověk sbírá informace a vzdělává se, chodí na semináře, sleduje živá vysílání, tak je to v podstatě trénink a udržování se, jo, protože tam venku je spousta věcí, které kradou naši pozornost. A proto je dobré být ve spojení s nějakým dobrým zdrojem, který člověku dává sílu a motivaci.